Ahoj přátelé, kamarádi, všichni vás zdravím. A máme sobotu, takový krásný den a vyrážíme s Ilonkou na výlet. Vybral jsem nějaký místo, prvně jsme měli v plánu jiný, teďka jsem vybral ještě jiný. Nějakých 60 km od Brna, čekáme na Ilonu, až se obleče, ještě se chystá. A dneska je krásně, takže škoda to nevyužít a nevýletovat dneska. A Ilonka už přišla, můžeme vyrazit. A dneska je fakt hezky. Dneska nefouká a po dlouhé době je zase krásně. Ještě mi to trvá, ale přípravy. Prostě holka. Tak jedeme tady směrem na Rosice Třebíč. Vybral jsem jeden lom u Kojatína. Ten lom se nijak jako nemenuje, ale je tam vesnice Kojatín. Je to zase taková jako takovej bod jakoby na cestě, kde bychom si chtěli uvařit oběd takhle v přírodě, protože se nám to začalo líbit. A nechceme tahat nějaké rohlíky se šunkou jenom, takže uděláme takový gastronomický koutek zase. Proč nevyužít, když máme náš krásný lihový vařič, který je fantastický. A počasí nám úplně perfektně přeje, dneska ani nefouká vítr a je takhle hezky jasno, což jsem ani nedoufal, protože včera v pátek bylo hnusně a pršelo, takže jsem ani nevěřil tomu, že v sobotu se to takhle krásně vybere. Prvně jsem měl vybraný jiný lom, směrem na Pardubice, ale pak jsme to přehodnotili, že ráno ještě byla taková docela zima a říkáme, hele, to je ještě moc velká vzdálenost a nechce se nám jít úplně ultra celodenní výlet. Takže jsem to přehodnotil a jedeme tady k lomu u Kojatína, uvidíme, jak to tam bude vypadat a snad se dostaneme bezprostředně k lomu. Podle Google Map by to mělo jít, ale nikdy nevíme, že jo? A ještě bychom se, pokud to vyjde, stavili na jednu rozhlednu. No a tady frčíme směrem na Třebíč. To, po téhle hezké cestě už jsme letos jeli, ale ono zase těch míst nebo těch cest jakoby z Brna není moc. Takže se vždycky musí jet po nějaké stejné cestě a tahle cesta, jak je nově opravená, tak je fantastická. To je jako super. A dneska je opravdu krásně, ani mráčku tady na obloze, nebo tady úplně lehce, ale jakoby nic. A spoustu motorkářů dneska mělo stejný nápad a vyjelo. On se tady u Třebíče koná dneska nějaký motosraz, takže uvidíme, jestli to stihneme se tam stavit, jenom tak jako na podívání. Ale hlavně bychom chtěli se podívat k tomu lomu, takže první jedeme k lomu, pak bychom se mrkli případně do Třebíče. To ještě uvidíme, to ještě vyhodnotíme. Lehce jsem sešteloval řetěz. Mám najetých nějakých 18 000 km a řetěz je furt v pohodě, takže to mě i docela mile překvapilo, že má takovou životnost, protože u předešlé motorky jsem měnil řetězovku v nějakých 12 tisících. Takže mě překvapuje, že když jezdíme ve dvou tady na Africe, že v 18 tisících je řetěz furt jakoby v cajku, jo? Takže jsem ho asi jenom po druhé jsem ho šteloval, takže super. Takže kdo má řetěz, je tam DIDčko už z výroby daný, japonský, takže jakoby perfektní, jo? To za mě ta výdrž je fantastická, 18 tisíc je dobrých a ještě to vlastně furt drží. Takže skvělý jako. Tak tady nějaký problém se stal a auta na nás začaly blikat, tak jsme nevěděli, co se děje. A vypadá to, že se polámal autobus. Autobus to nedal. Takže ještě, že nenastala žádná havárka. A fajn, že ostatní řidiči upozorní, že se blíží problém. Že nejsou lidi bezohlední a upozorňuji jeden na druhýho, nejenom kvůli policajtům, ale i že se blíží opravdu problém, no. To je fajn. Takže není o tím, že by byli lidi jenom nenávistiví vůči sobě. Jdeme do náměště nad Oslavou. Krásný výhled na celé městečko. Cesta je hezky plynulá, klidná, vyrovnaná. Tak jsme si jeli z hlavní cesty. A jedeme tady takovou trojkou, což je fajn a prvnímu cíli cesty to máme nějakých 5 km. Takže teďka už jedeme tady takovýma rumunskou cestou, takovou
Kde ještě? Aha, tady už jsme, když jsme tady jeli a byly tady takové přejezdy, kde nebyly žádný světla, teď už tady dali aj světla, tyjo, krom závory teda, ne? Je tady sice trošku vysypaný štěrk na zemi, ale to nám nevadí. A taková krásná cestička pro jedno auto pomalu. A nikdo nikde, to je hlavní priorita tady té cesty, je tady nikdo není. A teď jsme se vydali na takovou cestu asi 4. až 5. třídy. Směrem ke Kojatínu teda. A fór je v tom, že nemáme cestu přímo k tomu lomu v navigaci, takže to budeme muset ještě tak nějak jako dohladit. Tady to teda trošku vysypaný kamínkama. Ale tady teda opravdu nikdo nejezdí, no, ani cyklisti. A je to zase takové místo, kde jsme nikdy nebyli. A nepřetržitě tady křižujeme železniční přejezd jeden za druhým, kde nejsou světla, nic, ani závory, jenom stopky. To je úplná jakoby prdel světa takzvaně. A tady zatím bychom měli, nic nejede. A tady bychom měli jet do toho, samozřejmě spolujezdec protestuje. A trošku offroad tady. Přijíždíme k lomu. Tady je krásný malý lom, o kterém nikdo neví. Možná místní. Tak zaparkujeme někde motorku a najdeme nějaké příhodné místo. Teďka se jede projet a tady je ten krásný lom. Cesta teda příjezdová náročná, ale jak říká, motorka to zvládne. Opět klid a nikde nikdo. No, jestli se budeme koupat, nevím, ale vodu změříme. Teploměr jsme vzali. Tak chtěl jsem se podívat ještě víc dozadu, jestli se to dá nějak obět, ale obět se to pravděpodobně nedá, nebo bylo by to takový úplně blbý. Tak jsme tady našli takový krásný příhodný místečko na zaparkování a přímo tady takhle posezení u toho lomu. Jako není to nějaký ultra zázračný lom nebo prostě velikánský, ale takový zajímavý místečko. Takže toto je lom u Kojatína. Trošku jsem se bál, že tady budou nějací rybáři nebo prostě něco, někde někdo něco chytat. Půjdu se mrknout tam nahoru. Jestli tam nebude nějaký lepší místo na sezení, ale myslím si, že tady to bude úplně ultra ideální. Takže tady je takový kámen na vrchu lomu. Lom tady takhle na takové polní cestě, takže krásný. Motorečku máme hezky tam. Ještě se půjdu podívat tady kousek dozadu, ale myslím si, že tam u té motorky to bude nejlepší. Ptáčci zpívají. A už nám to tady tak krásně kvete. Ticho, pohoda, klid. Hezký to tady je. Kolik má voda? 8 stupňů, ale zkusím hlouběji. 8 stupňů u břehu, ale tady ten lom si myslím, že moc na koupání není, když je čistá voda. Tak je tam takový... No, tady do toho nepolezu teda. Takový brekyke. Brekykenec trošku. Takový ticho tady, že? Máme krásný.
Vždycky někam přijedeme a nikdo tam není. Jsme si udělali takový posezení, náš oblíbený stoleček s krásnou dýhou. A co jsme si pořídili novýho, jsou tyhle krásné hrnky z Decathlonu. Na 400 ml souškama. Takže máme plechové hrnečky. Takže za pár peněz a v tomhle hrnku máme náš oblíbený lihový vařič. Nebo outdoor. Tímhle zdravíme pana Emanuela a uvaříme si, prvně si dáme kávu a potom uděláme oběd. Vytáhnu věci z mého boxíku. A ještě máme nový boxík na potraviny, to taky je taková vychytávka. To je můj dáreček narozeninám, který jsem si vybrala a je úžasný. Tuhle misku máme teda náhradní, aby jsme nešpinili. Maso. Brambory. Buchtička a zeleninka. Takže teďka děláme takový výlety na motorce, jakoby gastrokoutky. A je to taková sranda. Hlavně nás to baví. Abych do toho hrnečku místo vody nenalil líh, to by byl masakr. To byl výbuch, bude pět. Trošku pofukuje, že dáme i zástěnu. V dálce jede vlak, voda už nám začíná pěkně vřít. A jede takový krásný místečko. A dneska jsem si nezapomněl samozřejmě sebou vzít tady olej na pánev, aby jsme mohli udělat maso. Takže dneska jsem plně vybavený. Pokračujeme v našem gastrokoutku. Máme tady sebou naložený maso. Uděláme si na naší krásné pánvičce. A i odpadkový pytel samozřejmě tady máme, takže tady máme v podstatě celé vybavení naší takové kuchyně, že prostě jak poraj, tady mohl taky vařit. Když tam máme olej, tak to samozřejmě už trošku jiná kapitola vaření, ne jak minule ultra na sucho. To je čvachtá. A moc tam to olej nedal teda. Tak je to jenom vytřený, že jo? Hodíme se o teflonové pánvi. Dneska počasí opravdu přeje, je hezký. Podíváme se, kolik je sluch. Škoda nevyjet. Koupání v tomhle lomu určitě asi ne. Tady. Ale je zase hezký, když člověk sedne na nějaký pěkný místo, jako k vodě. Že to není jenom sezení někde v poli. Teploměr nám nějaké ukazuje. Hlavní silnice, tady prostě nikdo nejezdí. Teploměr nám ukazuje 22 stupňů. 22 stupňů na slunku. Na slunku. Ve stínu je nějakých 15, takže my to máme tak na půl, že? Měl by se za náma stavit ještě jeden kamarád na motorce, uvidíme, jestli to najde. Je to takový něco jako geocaching, jako najít tohle místo. Protože ten lom není nikde zaznamenaný jako lom. Je to prostě u Kojatína. No. Tady je Kojatín, vesnice. A v podstatě je to mezi Požďatínem a Kojatínem. Takže uvidíme, jestli nás Marek najde. Tady je polní cesta, tam je hlavní cesta a tady je vlastně hned taková lokálka, něco jak Šalina, pro nebrňáky tramvaj. Tady jezdí taková sranda lokomotivka. Jonka, nepřetrží tě na sociálních sítích. Nech toho. A i brambory jsme vzali sebou. A bábovka. První várka masa už je udělaná, uděláme další. A Ilonka šla chladit pivo do lomu. Myslíš, že se to vychladí? Jo, ne, já jsem to zapsala za kámen. A Ilonka tady chladí Coca-Colu. Je tam? Je tam jakože už nikdy nenandem, nebo je tam jakože... Okay. Aha, máme ho tady. Neuplavá. Ta voda není jedovatá.
Teď je taková pohodička tady prostě. Zastávka spíš jako než ježdění na motorce, tak tady jako vaříme v přírodě. Takže taková blbost, ale všechny blbosti dělají radost. Takže náš gastronomický koutek. Udělali jsme opíkečený brambory, máme tady kotletu, stejky. Brambory dochází, děláme toasty. Pánev valí, perfektní. A snad to nás krutě jak nejde. Kde na něho něco zbylo. A olej mám tady v super lahvičce od Alpin. Lepší nic jsem doma nenašel. Tak si můžeme tady otevřít stánek u cesty a vařit pro kolem jdoucí. To byl vždycky můj sen, mít nějaký stánek a něco vařit prostě. Není všem tomu konec. Takže na nás je to docela dost jídla, jako takhle, když jedeme na motorce, je většinou neobědváme, jinak je nám těžko a usínáme. Jo, květy mě padají do jídla. Ale my dneska v podstatě nikam daleko nejedeme, jsme tady 50 km od Brna. A je tady! Dobrý den, dobrý den! Čau, trefíme. Ty, když jste nahoru, to tam nevyjede. Ale vyjede, prosím. Tohle. Jsi sám? Jsi jsme dva. Pozor na vodu, tam nezapadneš. Našel jsi, dobrý. No, mám hubu. Děcka, já jsem byl úplně v jiné dědině. Čau. Když zavelíš, zdar, Mark. A oni ti půjčí i tu nitovačku zadarmo. Já nenituju, protože mám malý výkon, jo, 25. Jo, že tam máš tu sponku. Protože když jsem mě někde ve světě a nemám nitovačku sebou. No to se ti nemůže nic stát ve světě. Ne, to ti víš, kolikrát se stalo. No a... A i rozetu měnil jsi? Ne. Jo, řetěz, jo? Jo, řetěz, no. No a jelikož já jsem sledující. Jo, tady je sponka, nevidět. No a šel jsem z toho Transalpa, jsem šel tady do té 2PD. Protože je to lehulinký, ono to nejede, a jede to kilopadem. Jo, vypadá skvěle ta motorka. A byly k tomu kufry, bylo to teda na takových hadích gumách, to by dneska bych se semka vůbec nedostal na tom, tak jsem tam dal tady ty pirelky a zatím jsem... Střela, se... máš takovou střelu, bílá zatím, střela. Zatím jsem sebou ještě neudeřil, ale to přijde. Ne, to nesmíš padat. Tak naše kulinářská show pokračuje a právě tady vyrábíme palačinky. Vzal jsem si z domu těsto, udělal jsem si jednoduchý recept. Takový motorkářský recept. Jedno vajíčko, 100 gramů mouky a 200 ml mlíka, trochu soli. A děláme palačinky, akorát nemáme marmeládu sebou. Ale máme tady kafe, pohoda s kamarádem, ulomu, co víc dodat. Holky se budou koupat ještě. Takže o zábavu postaráno. Uvidíme. Dobrý den. Guten Tag. Guten Tag. Jak se ti šlape. Mamačka. Kručák odjíždí. Loučíme, bylo to fajn. A zase se někdy uvidíme. Děcka, tak čau. Čau. Jeď opatrně. Pojedu, kolama po zemi. Kolama dolů. Takže to bylo fajn, s Markem jsme se rozloučili a jedeme se podívat ještě na jednu rozhlednu, kterou nám právě Marek jako doporučil, tady kousek odsaď do, mám pocit, to jsou Ocmanice nebo tak nějak. Počasí úplně luxusní počasí, teplo, přes 20 stupňů. Na sluníčku 30. Na sluníčku 30 nám ukazuje žabička a mezi tím chlapci s traktorem, co tady jezdili, nám tady spravili silnici. Takže se nám pojede o něco lépe. Takže je teďka přesun kousek nějakých, kecal bych, 10 km, 5 km odsaď na rozhlednu. A pak zase pomaličku směrem k domovu, tak vyrážíme. Takže jsme poseděli u krásného lomu, malilinkatýho, ale hezkýho, kde nikdo nebyl, akorát pár cyklistů projelo a jedině lidi s traktorem. Pokecali jsme s Markem a jedeme se ještě tady podívat na jednu rozhlednu.
Mám pocit, že to je v Citmanicích. Počasí nám přeje a díky tady té rozhledně vlastně zase pojedeme nazpět trošku jinou cestou, když už se vracíme jakoby k domovu. A už je to veselější, jak je takhle hezky. Všude jsou tady železniční přejezdy. Motorkáři jezdí. Takže paráda. Akorát s tím, když člověk takhle vaří, co jsme dneska tam předváděli, vařili jsme toho opravdu spoustu. Zkoušeli jsme a hlavně jakoby všechno ze srandy, sranda akce, tak si člověk moc nezajezdí, takže není to dneska ani o takovým extra jezdění, než spíš jako o nějakým vaření v přírodě. Ale i ta projížka k tomu patří, takže je to takový výlet kolem 100 km celkové vzdálenosti najetej. A tady je taky taková cesta, kterou jsme snad nikdy nejeli. Na motorce určitě ne. A je to tady hezky. A hlavně nikdo nejede. Takže za chviličku budeme v cíli. Máme to tady nějakých, ukazuje nám to nějakých 7 km. Přes takovýhle vesničky malý. A jsou tady různě takový rybníky. Nemyslím zrovna tuhle nádrž hasičskou, ale tady za touhle vesnici je docela pěkný rybník byl vidět, teď není zrovna vidět. Ale u rybníka teďka už zastavovat nebudeme. Jedeme cíleně se podívat na rozhled. A tady takový rybníček na násy. Připadá mi to jak takový ty český, jihočeský vesničky tady, to takový upravený. Ale je tady spoustu místa, jako na to, jak je člověk zvyklý z Brna. Všechno zastavěný, tak tady je barák a nic a barák a místo. A je to hezký tady, no. Když je takhle krásně, tak je všechno hezký. Před náma pravo už je vidět rozhledna, taková jako týpí vypadající. Takže to byl opravdu kousek. A vede k ní tady tahle přijezdová cesta. Od Smanice. A takovýhle rozhledy máme nejradši, úplně u cesty, kde se tam dá bezprostředně k tomu zajet a žádný chození. A je taková futuristická a jiná než všechny ostatní. Je takováhle rozhlednička tady na nás čeká. Tak jsme na druhé zastávce naší dnešní cesty. Tady nebyl žádný vaření a jdeme se podívat na takovouhle krásnou rozhlednu. Vede se přes tady takový barevný turniket, sice trošku posprejovaný, protože vandalové jsou asi všude. Vstup na vlastní nebezpečí. A rozhledna taková jako týpí. Tak, vystoupal jsem nahoru. Není moc vysoká, ale je fajn. Sice prkna pod nohama, takže člověk stojí, někdo se bojí. Zase se tolik nebojíme, vlastně není tak vysoká rozhled. Hezký výhled. Na rybník. Výhled takhle z celé krajiny. Tady v dálce další nějaký rybník. Těch rybníčků je tady opravdu spousta. No? Z každé strany vede příjezdová cesta. No a motorku máme takhle krásně pod tím, bezprostředně u rozhledně zaparkovanou. I tady i po sezení, popelnice. Takže, co víc si přát? Jako pěkný. Dobrý.
Takže další typ na zastávku po cestě od Smanice, rozhledna na kole, autem, pěšky a samozřejmě na motorce. Super místo. Rozhledna pěkná, a jsme trošku zalítali a vyrazíme k domovu, uvidíme, jakou trasu zvolíme, jestli doprava nebo doleva, obě dvě cesty vedou na Brno. A dneska to zase hodnotíme jako fajn, taková projížďka, není to nějaký úplně ultra daleká cesta, ale jako skvěle si zablbnout na mašině, takže jedeme směr k domovu. A máme před sebou srnky tady na poli. Takže přátelé z lesa, to je jak v Africe antilopy. Tři srnečky hezký takhle. Ještě, že jsme je nesrazili a oni nesrazili nás. Takže vzájemná spokojenost se srnkama. A vybrali jsme si na zpátek zase trošku jinou trasu, aby jsme furt nejezdili do nekonečna, furt to stejný. Tak se tady vracíme na Osmanice, mohli jsme jet samozřejmě na druhou stranu přímo do náměště, což nevolíme, a pojedeme takovou nějakou vedlejší cestou směrem domů. Takže tady se vracíme takovou cestou, kterou jsme taky snad nikdy nejeli, a to jsme tady kousek od Rosic, projížděli jsme něco u Rosic, nějakou vesnici. Vracíme se pomalu k domovu, je to tady krásný teda, takový jak něco jak v Jeseníkách. A jedeme pomalu, kochačka, užíváme si to. Auta nás předjíždějí, protože to tady znají, my ne, a ani nikam extra nespěcháme. A vracíme se k domovu. Byl to dneska fajn den, kde jsme udělali oběd v přírodě. Vylidili jsme hezký lom a přijel za náma kamarád Kruťák, Marek. Tím tě zdravíme, Marku. Zase někdy se určitě uvidíme. A den ještě nekončí, takže všichni se mějte krásně, zase někdy na viděnou, a mějte se a užívejte každýho dne a každé chvilky. Ahoj.